Have you ever wondered about the subject of the church? Uvažovali jste někdy nad otázkou církve? Pokud je jeden Bůh a jedna Bible, odkud přišly všechny tyto církve? Navštěvuji mnoho zemí kolem světa a přicházím do kontaktu s mnoha různými církvemi a denominacemi. A každý říká, že má pravdu. Když půjdu do Říma, tak potkám naše římskokatolické přátele a uvidím velkolepou katedrálu svatého Petra. A naši katoličtí přátelé říkají, naše náboženství je to pravé. Když půjdu do Anglie, tak navštívím velkou anglikánskou katedrálu svatého Pavla a Westminsterské opatství. A oni říkají, my máme to pravé náboženství. Když navštívím Rusko, včera jsem navštívil krásné návštěvní centrum. A ortodoxní říkají, my máme to pravé náboženství. Když půjdu na jih Spojených států, tak tam je mnoho baptistických sborů. A oni říkají, my máme to pravé náboženství. A já se dívám na všechna tato náboženství, když půjdu do Jeruzaléma, a naši židovští přátelé říkají, my máme to pravé náboženství. Pak se podívám na skalní dom a naši muslimští přátelé říkají, my máme to pravé náboženství. Všimli jste si toho někdy? Říkají všichni, pojďte tudy, my máme to pravé. Je tolik různých církví. Jak můžete najít pravdu? Tady je princip. Nepůjdete do církve, abyste zjistili, co učí Bible. Půjdete do Bible, abyste věděli, co by měla církev učit. Boží slovo, inspirované Duchem Svatým, zjevuje Boží pravdu. Pokud byste museli navštívit každou církev s více jak tisíci náboženstvími, tak by vám na to nestačil ani celý život. Ale když se podíváme do Bible, tak najdeme určité prosté biblické principy, které nám pomohou porozumět současné Boží církvi. Má dnes Bůh svou církev? Podívejme se do biblické historie. Za dnu Noe, Bůh povolal Noého a jeho rodinu z většiny. Svět měl být zničen vodou. Bůh je povolal, aby vstoupili do archy. Archa byla místem jeho církve, místem útočiště a bezpečí. Bůh měl za dnu Noé zvláštní lid. A měl pro dobu Noého zvláštní poselství. Ti, kteří přijali Noého poselství, vešli do archy a zachránili se. Ty, kteří jej odmítli, zaplavila a zničila voda potopy. Bůh měl v době Noého zvláštní poselství a zvláštní lid.
Podívejte se na dobu Abrahama. Bůh povolal Abrahama z většiny. Bible říká, že Abraham šel Boží cestou a zachovával jeho přikázání. V průběhu historie nebyl Boží lid většinovým uskupením, ale byli Bohu věrní a poslušní. Takže Bůh si více cení pravdy než názoru většiny. Bůh si více váží pravdy než okázalé architektury. V průběhu historie měl Bůh svůj lid. Za dnu Izraele Bůh povolal židovský národ z většiny lidu kolem něho. Byli Bohu věrní, zachovávali jeho přikázání. Ale jakmile Izrael přestal Boha poslouchat, tak Bůh z Izraele povolal církev Nového zákona. První obrácení lidé novozákonní církve byli Židé. V Římské říši nebyli křesťané většinou. Takže zde je něco, co objevíme při studiu Bible. Za prvé, Bůh má ve světě vždy skupinu lidí. Za druhé, nepatří k většině. Existuje reprezentativní skupina lidí na Boží cestě života. Přišli jsme na to, že jsou vždy Bohu poslušní a následují jeho pravdu. V průběhu staletí měl Bůh svůj lid. Po založení novozákonní církve, tak jak šel čas dopředu, církev se rozrostla. Přišly do ní kompromisy. V Božím plánu došlo ke změnám. Tradice a názory postupně zabíraly místo Božího slova. Docházelo ke kompromisům. Ale Ježíš měl stále skupinu lidí, které držel ve svých rukou. A to bez ohledu na úpadek pravdy. Bůh měl vždy skupinu lidí, kterou vedl a řídil. Má Bůh dnes svou církev? Zničili brány pekla tuto církev? Čtěte splátna s pastorem Petrem. A já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále zbuduji svou církev a brány pekel ji nepřemohou. Ježíš řekl, já zbuduji svou církev a brány pekla ji nepřemohou. Ježíš řekl, já zbuduji svou církev. Takže církev není něco, co vytvořil člověk. Je to něco, co vybudoval Ježíš. Někdy mi lidé říkají, pastore Marku, nechci být součástí jakékoliv církve, protože nechci patřit do žádné lidské instituce.
Ale co řekl Ježíš? Já zbuduji svou církev. Má Ježíš svou církev? Má církev? Řekl, že zbuduje svou církev? Na čem bude Ježíšova církev postavena? Bude postavena pevně na učení Bible. Takže pokud hledáme tu pravou církev, tak se nebudeme dívat na církev, která je v Rusku nejvíce zastoupena. Protože většina nemá skutečně pravdu. Nebudeme hledat církev, která má okázalou architekturu. Protože Bůh si více váží pravdy než architektury. Ano, Bůh si více váží pravdy než architektury. Všimněte si toho, co uděláme. Čtěme znovu Jan 17, 17. verš. Po světě v pravdě, tvé slovo je pravda. První slovo říká po světě. Po světě. Po světě. Co to znamená posvětit? Co to znamená? Oddělit, oddělit zvlášť. Takže jak může být Boží lid oddělen? Je většinou? Říká Bůh, odděl můj lid a přidej je k většině. Říká Bůh, odděl můj lid a poznáš jej podle toho, že má ty nejkrásnější kostely. Co říká? Posvěť je v pravdě, tvé slovo je pravda. Jak je Boží lid posvěcen? Jsou odděleni a mají základ na biblické pravdě. Když se tedy podíváme na pravou církev, církev, kterou Ježíš vybudoval, tak hledáme lid, který je oddělen neboli posvěcen Boží pravdou. Zopakujme si tedy některé pravdy Bible. Některé základní pravdy písma. A podívejme se na to, zda najdeme lidi, kteří žijí v harmonii s těmito principy. Protože Ježíšova pravda není založena na lidských názorech. Je založena na jeho slovu. V Koloským 1. kapitole a 18. verši Bible říká, a on je hlavou těla církve. On je počátek prvorozený z mrtvých. Takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Bible mluví o Kristu jako o tom, který je hlavou těla. Takže kdo je hlavou Kristovy církve? Ježíš je hlavou církve. Jesus Church is the only organization so big that it has its body on earth, but its head up in heaven. Ježíšova církev je jedinou církví, která je tak velká, že má své tělo na zemi a hlavu v nebi. So are we looking to a human being as the true head of the church on earth? Takže díváme se na lidskou bytost jako na pravou církev na zemi. Takže Kristova církev zdůrazňuje, že hlavou církve je Ježíš. Ježíš žil.
Ježíš zemřel. Není jiného jména pod nebem, skrze které můžeme být spaseni. Ježíšova církev je celá o Ježíši. Ježíš je hlavou své církve. On je tím, kdo visel na kříži Golgoty. On je tím, kdo zemřel s hřeby ve svých rukou. On je tím, kdo maže naši vinu. On je tím, kdo odpouští naše hříchy. On je tím, kdo byl vzkříšen ze smrti. On je tím, kdo nám může dát věčný život. On je tím, kdo byl vzkříšen k životu v nebi. Pravá církev mluví o Ježíši. Není to o rituálech. Není to o tradicích. Je to o Ježíši. Je to o životech změněných Ježíšem. Je to o hříších, které jsou Ježíšem odpuštěny. Evangelium je prosté. Přijdete na setkání, jako je toto. Cítíte tluk od Ducha Svatého na vaše srdce. Odevzdáte svůj život Ježíši. Ta tíha viny je sejmuta z vašeho ramene. Nacházíte pokoj a bezpečí a naději a věčný život. Nemusíte bojovat s vinou na věky. Nemusí vás pronásledovat strach z toho, že budete navždy ztraceni a nakonec půjdete do pekla, abyste byli spáleni a stráveni. Můžete mít radost. Radost z poznání, že jsou vaše hříchy odpuštěny. Radost z poznání, že vaše ruka je v ruce Ježíšově. Radost z poznání, že dar věčného života patří vám. Takže novozákonní křesťanství, čisté křesťanství je celé o Ježíši. Ježíš přišel jednou a přijde znovu. Bible popisuje příchod Ježíše. Přichází v oblacích. Každé oko jej uvidí. 1500 míst v Bibli mluví o příchodu Ježíše. Petr mluví o příchodu Ježíše jako o zloději přicházejícím v noci a nebi, které zmizí. A apoštol Pavel mluví o nové nebi a nové zemi. Všimněte si dosud tří věcí o pravé církvi. Za prvé je založena na pravdě Bible. Za druhé vše je o Ježíši. Je to vše o odpuštění našich hříchů a změně našich životů a o Ježíši jako našem pánu a spasiteli. Jakákoliv církev, která vás nevede k pravdám Bible a osobnímu studiu, nebude tou pravou. A církev, která vás nevede ke spasiteli a odpuštění a změně života, nemůže být tou pravou. Jakákoliv církev, která nemluví o druhém příchodu Krista, že Ježíš přijde znovu. Pokud Bible mluví o příchodu Krista 1500krát, tak to musí být důležité.
vážné značení. Nehledáme jakoukoliv církev. Chceme najít církev, kterou vybudoval Ježíš. Bude založena na pravdách Bible. Ježíš bude v jejím středu. Bude to adventní církev. Protože bude mluvit o příchodu Ježíše. Věří církev, ke které patříš, že Ježíš přijde velmi brzy? Slyšíte poselství o druhém příchodu Krista? Čtvrtá věc o pravé církvi. Církev Ježíše Krista, která mluví o příchodu Krista, tato adventní církev, povede lidi zpět k poslušnosti Božího zákona. Bůh napsal přikázání do kamene vlastním prstem. Takže těchto 10 přikázání musí být důležité. Podívejme se na 2 z těchto přikázání. Dvě, kterým současný svět přikládá malou váhu. V 2. Mojžíšově 20. kapitole 4. a 5. verši Bible říká: neuděláš si tesanou modlu ani jakékoliv spodobení. Nebudeš se jim klanět ani jich ctít. Všimněte si, co říká Bible. Ty modly uctívání, které mají posvátnost, které zaujímají místo Ježíše, nejsou v harmonii s Božím nasměrováním. Pokud se podíváte na starověkou pohanskou kulturu, ať už půjdete do Egypta, anebo půjdete do Babylona, nebo půjdete do Říma, nebo do Řecka, tak uvidíte sochy, které uctívali. Mnoho těchto soch se dostává do současných církví. A vidíte, jak lidé přicházejí a tyto sochy líbají. Proto Bible říká, neuděláš si tesanou modlu ani jakékoliv spodobení. Nepochopte mě špatně. Není nic špatného na náboženském umění. V průběhu staletí měli křesťané nádherné křesťanské umění. Například ve starověké svatyni byli andělé. V dávných katakombách byly obrazy Krista. Takže ranní křesťané neměli žádný problém s křesťanským uměním. Ale když se tyto objekty stanou objekty uctívání, když jsou považovány za svaté, tak zaujímají místo Ježíše a přijímají úctu, která náleží pouze jemu. Ježíš zve dnes lidi, aby jej uctívali přímo. V knize Zjevení Bůh představuje 3 anděly letící středem nebe. První z těchto andělů má poselství pro celé lidstvo. Říká, bojte se Boha. To znamená, buďte Bohu poslušní. Bojte se Boha. Vzdejte Bohu slávu.
Neboť přišla hodina jeho soudu. Jinými slovy, Ježíš přijde brzy. Toto je Boží poslední výzva k člověku. Stejně tak, jako Bůh poslal Noého, aby připravil svět na potopu. Bůh posílá poselství doby konce. Vyzývá celé lidstvo, aby se připravilo na druhý příchod Krista. Stejně tak, jako Jan připravoval svět na první příchod Ježíše. Poselství ze zjevení připravuje lid na druhý příchod Krista. A co je tím poselstvím? Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi i prameny vod. Tady je poselství doby konce. Vyzývá muže a ženy, aby uctívali Ježíše jako stvořitele nebe a země. Jak můžeme Ježíše uctívat jako stvořitele? Jak můžeme uctívat toho, který učinil nebe a zemi? Zanechal nám Kristus znamení své stvořitelské autority? Minulý týden jsme si řekli, že nám to znamení zanechal, biblickou sobotu. To je proč čtvrté přikázání zákona říká. 2. Mojžíšova 28. Čtěte společně z plátna. Pamatuj na sobotní den, abys ho posvětil. Co máme podle Boha dělat? Co říká, abychom dělali? Pamatovat. Pamatuj na sobotní den, abys ho posvětil. Takže v průběhu staletí měl Bůh lid zachovávající sobotu. V poselství ze zjevení Bůh vyzývá lid doby konce, aby uctívali stvořitele. Tím, že bude zachovávat jeho den jako svatý a uctíval jej v biblickou sobotu. Bude mít Bůh lid doby konce? Bude mít Bůh lid, který bude zachovávat sobotu, tak jako Ježíš? Jak mohu najít Boží lid doby konce? Jak mohu v tomto světě zmatku rozpoznat pravdu? Bůh to udělal prostě. V knize Zjevení, 14. kapitole, 12. verši, zde je vytrvalost svatých. Jinými slovy, zde jsou ti, kteří vytrvalají celá staletí. Zde jsou ti, kteří mají čisté biblické náboženství. Zde jsou ti, kteří staví svou víru na slovech Ježíše. Zde je vytrvalost svatých. Zde jsou ti, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Zde máme dvě charakteristiky. Boží pravá církev, která má tu samou víru, jako měl Ježíš. Ježíš řekl, tvé slovo je pravda. Boží církev bude stavět víru na pravdě tohoto slova. Povede lidi, aby měli Ježíšovu víru. Toho Ježíše, který jednou přišel, a Ježíše, který přijde znovu.
opravdoví lidé Ježíše budou zachovávat Boží přikázání. Budou to lidé zachovávající sobotu. Takže pro nalezení pravé církve bychom měli objevit církev, kterou Ježíš založil. Musí věřit v Bibli, zaměřená na Krista, adventní církev, která věří, že Ježíš přijde znovu. A musí to být církev zachovávající sobotu. Budeme tedy hledat podle čistého učení Bible, ne většinu. Většina v Ježíšově době volala ukřižuj ho. Nebudeme hledat okázalou architekturu. Církev Nového zákona se shromažďovala v prostých domech, ale budeme hledat církev věřící v Bibli, zaměřenou na Krista. Církev, která věří, že Ježíš přijde znovu. Církev, která vede k poslušnosti. Církev zachovávající sobotu. Na této církvi je však ještě něco, co musíme najít. Ještě předtím, než přijde Ježíš, Satan vytáhne všechny záterasy. Udělá všechno proto, aby svedl co největší množství lidí. Svede lidi spiritismem. Ale Boží pravá církev jasně ukáže, že živí vědí, že zemřou, ale mrtví nevědí nic. Bude učit, že celá myšlenka nesmrtelnosti nepochází z Bible, ale z pohanských zdrojů. Boží pravá církev bude učit pravdu o smrti. Že Ježíš přijde, že smrt je pouze spánkem do té doby, než přijde Ježíš. Bible říká, sám Pán sestoupí z nebe se zvukem a hlasem archanděla a mrtví v Kristu vstanou nejdříve. Potom my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích do vzduchu. Smrt je pouze spánkem do příchodu Ježíše. Celé dějiny se blíží k největší události. Miliony lidí v Moskvě neví, kam se tento svět ubírá. Dějiny nejsou v rukou člověka, jsou v rukou Ježíše. Spící svatí vstanou z mrtvých. Když přijde Ježíš, naši mrtví milí vstanou z hrobů. Pokud by mrtví byli v nebi, proč by Ježíš přišel vzkřísit mrtvé? Smrt je pouze spánkem. Není žádný přechod po smrti.
První věc, kterou zemřelí uvidí, bude Ježíšův příchod. Pravá církev vyzývá lidi, aby byli připraveni, když Ježíš přijde. Ten den, kdy budou mrtví vzkříšeni. Ten den, kdy budou miminka vráceny do náručí matky. Ten den, kdy manžel s manželkou, které smrt oddělila, budou spojeni. Ten den, kdy budou rodiny znovu spojeny. Jak nádherný den to bude. Ježíš znovu přijde. Spravedliví mrtví budou vzkříšeni. Přijmou nová oslavená a nesmrtelná těla. Spravedliví živí budou proměněni. A společně budou uchváceni k Pánu do povětří. Ale proč Ježíš ještě nepřišel? Proč čeká tak dlouho? Bible na tuto otázku odpovídá. Říká Matouš 24, 14. verš. Toto evangelium o království půjde do celého světa na svědectví všem národům a tehdy přijde konec. Proč Ježíš ještě nepřišel? Protože kdyby přišel, tak někdo, kdo neslyšel poselství jeho pravdy, by byl ztracen. On ale touží potom, aby nikdo nezahynul. Takže on otálí. On čeká, dokud se evangelium nedostane do celého světa. Všimněte si toho, co říká text. A toto evangelium o království bude kázáno po celém světě. Co je evangelium o království? Je to pravda Božího slova. Je to poselství Bible. Poselství, že Kristus je naším spasitelem. V něm nacházíme odpuštění a moc. Co je evangelium o království? Je to poselství, že Ježíš přijde znovu, že vzkřísí mrtvé. Co je evangelium o království? Je to výzva k poslušnosti Krista a k zachovávání jeho přikázání, soboty. Je toto poselství kázáno po celém světě? Je zde církev, která nese pravdu Božího slova, která vede lidi k tomu, aby našli spasení v Ježíši? Která vede lid k tomu, aby byl připraven na příchod Ježíše, která je vede k poslušnosti Boha. Je někde na světě adventní církev zachovávající sobotu? Já jsem nebyl vychováván v rodině adventistů sedmého dne. Byl jsem vychováván v milé katolické rodině. Můj tatínek se stal adventistou sedmého dne později. Když mi bylo 17 let, začal jsem hledat. Chtěl jsem najít pravdu Božího slova. Chtěl jsem najít církev, skupinu lidí, která žije v harmonii s Božím slovem. A řekl jsem, Ježíši, kamkoliv mě povedeš, budu tě následovat. Chtěl jsem najít církev, která se zaměřovala na Ježíše Krista,
na jeho spasení, na jeho blízký návrat. Čím více jsem studoval Bibli, tím více jsem objevoval pravdu o biblické sobotě. Nemohl jsem popřít biblický důkaz o tom, že sobota je sedmým dnem týdne. Viděl jsem jasně při studiu Bible, že Bible učí, že smrt je jen spánek a čelí tak spiritismu. Slyšel jsem, jak Bůh promlouvá k mému srdci. Když mi bylo 17 let, rozhodl jsem se oddělit se od pohledu rodiny a přátel, abych následoval Boží slovo. A když se dívám zpět na den mého křtu, bylo to nejvýznamnější rozhodnutí, které jsem v mém životě udělal. Bůh má dnes na zemi svůj lid. Adventní lid zachovávající sobotu. A evangelium o království je kázáno po celém světě. Vydejte se dnes se mnou na cestu. Na cestu kolem světa. Možná jsou adventisté sedmého dne tady v Rusku menšinou. Ale adventisté jsou celosvětovým hnutím. A Bůh koná úžasné zázraky skrze tyto lidi. Vydejme se na cestu. Kde si myslíte, že bychom měli začít? Kde bychom měli začít naší cestu? Kde jsme dnes? Kde jsme? Jsme v Moskvě. Jsme v Rusku. To je dobré místo k začátku cesty. Když padla berlínská zeď, když padl komunismus, Bůh otevřel úžasné dveře. Pojďte se mnou na Rudé náměstí. A vstupme do Kremlu, za zdi Kremlu. Tady je kremlínský palác. Tady je citadela komunismu. Zde je centrum filozofie a socialismu komunismu. Tady měl Brežněv svůj proslov. Tady měl proslov Andropov. Tady měl proslov Černenko. Zde měl proslov Gorbačov. Ale v roce 1992 jsme spolu s pastorem Petrem viděli na vlastní oči, tady to vidíte, ruská vojenská vozidla. Přiváží 20 000 Biblí do Kremlu. Šli jsme na pódium. Na prvním setkání bylo 6500 lidí. 6500 lidí na druhém setkání. To byl zázrak. Byl tam někdo z vás? Kolik z vás bylo v Kremlu? Povstaňte. Podívejte se na ně. Amen. Byl to zázrak? Viděli jste zázrak? Můžete se posadit. Zdálo se vám někdy ve snu, že se to může stát? Ani v nejzdálenějších představách.
představit. A vzpomínáte na moskevský stadion v Kremlu? To nemohl nikdy dříve žádný kazatel udělat. Bůh otevřel dveře. Pro svou adventní pravdu zachovávající sobotu, kterou jsme kázali přímo v Kremlu. A tady je olympijský stadion 1993. Přišlo přes 18 000 lidí do Kremlu a na olympijský stadion. Vyzvali jsme k rozhodnutí. Stovky přišly k Ježíši. Byli pokřtěni v olympijském plaveckém bazénu. Možná je tady vaše fotka. Někdo říká, že ano. Ježíš dává pokoj a radost. Boží poselství jde do světa. Pokud chce, aby jeho poselství bylo kázáno na olympijském stadionu nebo v Kremlu, tak to může zařídit. On dělá dnes stále zázraky. Pojďte se mnou na Ukrajinu, do Kyjeva. Toto byla budova KGB. Tady byli věřící mučeni ve vězení. Ale dnes je to velké kulturní centrum. V roce 1954 sem přišel Nikita Chruščov a on řekl v proslovu o materialismu a o velkém vojenském komplexu Sovětské říše. Chruščov řekl, vymítíme křesťanství. Po 25 letech nebude v Sovětské říši žádný křesťan. Potom udělal pauzu, usmál se a řekl, bude tu jeden. A když zemře, svážeme ho jako zvíře, přivedeme ho do Moskvy, aby budoucí generace viděla, jak vypadá křesťan. V tom samém sále, kde prohlásil tato slova v roce 1954. O 50 let později, v roce 2005, tam přišel se mnou pastor Petr. Naše poselství bylo vysíláno přes satelit do 11 časových pásem bývalé Sovětské unie. Sledovali to tisíce lidí a zhromáždili se v tom kulturním domě. Když jsme s Petrem kázali a to poselství přenášel satelit a dostalo se do vězení na sibiřské hranici. Petrův otec byl v tom vězení. Byl tam 5 let. Byl ve vězení, protože byl věřící. A bratr Kulkov mi řekl, šel jsem do toho vězení, díval jsem se do noci a modlil jsem se za Sovětskou unii. Měl jsem málo jídla, třásl jsem se chladem
a modlil jsem se. Během našeho setkání v Kyjevě, když jsme tato setkání vysílali přes satelit, nám bylo dovoleno, abychom do tohoto vězení, kde pastor Klukov byl, umístili parabolu. A tito vězňové slyšeli o Ježíši. Poslali nám zprávy, jak byli nadšení. Pastor Petr zavolal svému otci a řekl: tati, tvé modlitby byly vyslyšeny. Pastor Klukov začal plakat. A říkal: nikdy se mi nezdálo ani ve snu, že by Bůh takto odpověděl na mé modlitby. Dnes zde máme svobodu. To je zázrak. Je to naplnění proroctví, že toto evangelium o království půjde do celého světa. Před 30 lety bylo těžké získat Bibli. Ale dnes, pokud ji někdo nemáte, můžete jít ke stolku vzadu a vzít si ji. Proroctví se naplnila. Právě zde. Muži a ženy přicházejí k Ježíši. Stávají se součástí této církve. Ježíš působí po celém světě. Pojďte se mnou na nádherný ostrov Kubu. Tam na Kubě je stále komunistický režim. Byli jsme s manželkou pozváni na tento ostrov. Bylo to 50. výročí revoluce. Modlili jsme se. Bože, otevři dveře. Pane, otevři velký sál jako v Rusku. Bože, pokud jsi mohl otevřít sál v Kremlu, tak můžeš otevřít velký sál i tady. Tady máme setkání s vládními úředníky a našimi adventními vedoucími. Modlili jsme se. Prosili jsme za sál. Chtěli jsme pořádat velké setkání. Oni řekli: pastore, můžeš pořádat setkání v adventní modlitevně, ale ne ve veřejném sále. Odešli jsme zklamaní, ale modlili jsme se. Zhromáždili jsme kazatele a modlili jsme se. Zazvonil mobil jednoho našeho kazatele. Vedoucího naší práce na Kubě. A vládní představitel mu do telefonu řekl: museli jsme to vymyslet jinak. Pastor Finley může kázat. Ale navíc dáme mu zdarma sál, kde může kázat. Takže na komunistické Kubě jsme dostali zdarma sál. Lidé přijeli po stovkách v nákladních vozech. Byli dychtiví potom slyšet Boží slovo. Když byla dána výzva ke křtu, bylo pokřtěno více než 500 lidí za den. Poselství o Ježíši. Poselství o druhém příchodu Krista. Poselství o sobotě je hlásáno po celém světě. Toto je Maďarsko. Ano, Maďarsko. A tady v Maďarsku, v Budapešti, v roce 1989,
Kdy to byla ještě komunistická země, Bůh konal úžasné zázraky. Pořádali jsme tam velké evangelizační setkání. Vláda řekla, můžete kázat na stadionu. Začal jsem kázat. Kázal jsem každý večer. Ale první večer, když jsem šel na stadion, nevěděl jsem, že ten samý večer v 9 hodin tam bude rockový koncert. A byl jsem tak zoufalý, protože tam měli zkoušky na rockový koncert. Měli jsme mít setkání v 5 hodin. A pak jsem měl znovu kázat v 7. Rokový koncert v 9. Měli jsme setkání v 5. Pak jsem otevřel dveře pro setkání v 7. Na ulicích byly stovky lidí. Když jsme otevřeli dveře pro naše setkání, tak si mysleli, že otvíráme pro rockový koncert. A všichni mladí lidé se rvali dovnitř. Mysleli si, že budu hrát na pódiu na kytaru. Byli překvapeni. Všude byli mladí lidé. Seděli na zemi. Seděli na pódiu. Přede mnou. Za mnou. Nechtěli slyšet nějakého kazatele, chtěli slyšet rockový koncert. Byli hluční. Nemohl jsem se soustředit. Nemohl jsem přemýšlet o mém kázání. Byl jsem tak zmalomyslněn. Šel jsem domů. Klekl jsem u mé postele na kolena a řekl jsem, o Bože, dnes večer mi to ani nemyslí. Tito mladí lidé jsou tak hluční. Mysleli si, že přišli na rockový koncert. Další večer jsem se setkal s těmito čtyřmi mladými ženami. Seděli v první řadě. Zeptal jsem se, co vás sem přivedlo. Usmáli se a řekli, jsme studentky na univerzitě. Pracujeme ve vládě, studujeme komunistickou ekonomiku. A včera jsme přišli na rockový koncert. Nechtěli jsme tě slyšet kázat. Stáli jsme až vzadu na balkónu. Ale něco, co jsi řekl, se dotklo našeho srdce. Přišli jsme na rockový koncert, ale slyšeli jsme o Ježíši. Přišli večer co večer. A tady byli pokřtěni. Přišli na rockový koncert, ale setkali se s Ježíšem, který byl rokem a skálou věků. Tady jsou tyto dívky na křtu. Tato jsou ty samé dívky o 30 let později. Moje manželka je s nimi na levé straně. Co se stalo s jejich životy o 20 let později? Přišli k Ježíši, myslíc si, že přišli na rockový koncert. Ta žena tady na levé straně byla pokřtěna a vdala se za kazatele adventistů 7. dne. Žena uprostřed se vdala za kazatele adventistů 7. dne. Žena vpravo je biblickou pracovnicí. Ježíš boří plány Satana. Oni přichází na rockový koncert a dnes se radují s Ježíšem. Toto evangelium jde po celém světě.
Pojďme do Afriky. Toto je Angola. Luanda v Angole je jedno z nejbohatších měst na světě. Objevili olej a zlato. Číňané jsou dnes zlatokopové. Jedno jídlo v restauraci vás bude stát $80. A to je jednoduché jídlo. Toto je jedno z nejbohatších míst na světě. Prezident národa mi dovolil, abych kázal na jejich novém olympijském stadionu. Zavedl mě do prezidentského boxu. A říká, pastore, toto je neprůstřelné sklo. Pokud budeš sedět v prezidentském boxu, nikdo tě nemůže zastřelit. Ale když jsem potom šel kázat na hřiště, tak tam nebylo žádné neprůstřelné sklo. Ale byl jsem obklopen několika tisíci anděli, takže jsem neměl obavy. A zvěstoval jsem Boží slovo. Dal jsem výzvu. Tisíce přišli kupředu. Tady jsou obestoupeni okolo. Přijali Ježíše. Věří, že znovu přijde. Přijali biblickou sobotu. Boží poselství jde po celém světě. Toto je národ Masajů. Jsou to nomádští Masajové. Kočují z místa na místo. Jsou velmi odolní vůči křesťanství. Ale naši misionáři tam šli. Žili mezi nimi a teď tento africký kmen je vašimi bratry a sestrami. Věří v Boží slovo. Přijímají, že Ježíš znovu přijde. Zachovávají sobotu. Byli pokřtěni. Bůh dělá po celém světě úžasné věci. Toto je Ghana. Po našem setkání bylo pokřtěno 28 tisíc lidí. Před našimi zraky se dějí zázraky. Toto není fotbalový zápas. Toto je největší stadion v Peru. S 60 tisíci lidmi, aby slyšeli Boží slovo. Přišli k Ježíši. Věří, že přijde znovu. Jsou křesťané zachovávající sobotu. Adventisté sedmého dne nejsou kultem. Jsou celosvětovým mezinárodním hnutím. Tady jsou na fotbalovém stadionu. Bylo pokřtěno 31 tisíc. Tady je jeden z nejvyšších armádních generálů Peru. Když jsme je chtěli pokřtít, tak řekl, já budu pokřtěn v mé uniformě generála, protože dávám své hodnosti králi králů. Tady přichází ke křtu milý katolický pár. Přicházejí lidé všech vyznání. Poznávají Ježíše jako adventní hnutí doby konce.
Toto je Brazílie. Curitiba v Brazílii. A tady v Brazílii Bůh dělal znovu zázraky. Viděli jsme, jak Bůh koná obdivuhodné a úžasné věci. Lidé zaplnili modlitebny. Přenášeli jsme to na satelit. Vysílali jsme do 10 000 modliteben. 1 000 000 lidí sledovalo živý přenos. V Jižní Americe bylo pokřtěno přes 100 000 lidí. Bůh dnes koná něco úžasného. Evangelium o království jde po celém světě. Toto je Čína. Všimněte si symbolu církve adventistů 7. dne v Číně. Čínská vláda nám dovolila postavit tyto sbory. Tato modlitebna má 6 000 členů. Je to největší modlitebna církve adventistů 7. dne na světě. Dnes máte bratry a sestry v Číně. Toto je uvnitř a zde je pěvecký sbor. Můžete říci sláva Bohu? Společně. Sláva Bohu. Máme bratry a sestry v Číně. Byl jsem tam. Kazatel dal výzvu. 300 lidí přišlo ke křtu. Toto je Indie. V Periyar centru. Toto centrum bylo zasvěceno humanismu a ateismu. Ale dali nám tento sál, abych tam kázal. Víte, proč jsme si vybrali tento sál? Protože byl zasvěcen humanismu a ateismu a tak na nás militantní hinduisté nemohli zaútočit. A tady lidé přišli na naše setkání. Lidé z Indie. Podívejte se na upřímnost na jejich tvářích. Tisknou si ke svým srdcím Bible a byly pokřtěny stovky a stovky lidí. Založili nové adventní modlitebny. Někteří jsou velmi chudí. Tuto modlitebnu jsme postavili na střeše budovy. Nebylo tam žádné místo pro modlitebnu, ale někdo měl plochou střechu. A my jsme postavili na té střeše modlitebnu. Každou sobotu se zde schází 60 až 70 adventistů. Jsou dnes vašimi bratry a sestrami. Na Kubě, ve Střední Americe. To jsou bratři a sestry. Jsou součástí adventní rodiny. V Číně, v Africe, v Indii jsou bratři a sestry, kteří jako vy šli do vody a byli pokřtěni. Pojďte se mnou do Jižní Afriky. A tady je velký stadion. Tito lidé nepřišli na rockový koncert, nepřišli na fotbalový zápas. Přišli, aby slyšeli Boží slovo. Připravili jsme ke křtu 8 bazénů. Bylo pokřtěno 1 000 lidí. Jakou předpověď dal Ježíš v Matouši?
knize Matfeje. Toto evangelium o království. Toto evangelium o Ježíši. Toto evangelium o druhém příchodu Krista. Toto evangelium o sobotě. O pravdě o smrti. Bude zvěstováno do končin země. Dnes se tato proroctví naplňují. Jako adventisté sedmého dne, nebo když budete pokřtěni, tak se stanete součástí mezinárodního celosvětového hnutí. Hnutí, které založil Bůh. Hnutí popsané v písmu. Není to většina světa. Ale církev adventistů sedmého dne je ve více zemích než jakákoliv jiná náboženská denominace. Vaši bratři a sestry se radují s radostí Ježíše na svých tvářích. Přicházejí, aby učinili rozhodnutí pro Krista. Toto je úžasný příběh. Toto je palác krále kmene Zulu. Král Zulu je králem 41 milionů lidí. Byl jsem s manželkou pozván do tohoto paláce. Tady jsem s králem, král je uprostřed. Guvernér je na levé straně. Když byla královna ještě jako malé děvče, adventisté jí zpívali. Dali jí malé sladkosti. Modlili se s její rodinou. Po několika letech, když se vdala za krále, byla princeznou království Lesoto. Král Zulu si ji vybral za svou královnu. Pozvali nás na královskou hostinu. Na stole byly sloní kly. Když královna žila s králem už 30 let, král onemocněl. Byl pod stresem. Měl 500 kmenových náčelníků. Královna řekla, vaše výsosti, dovolte mi zavolat adventního kazatele. Přicházeli do našeho paláce v Lesoto, když jsem byla malé děvče. Král souhlasil. Kazatel přišel. Byl v paláci 2 týdny. Modlil se s králem. Studoval s jeho rodinou Bibli. Studovali ty stejné pravdy, jaké studujeme tady. O tom, že Bible je Božím slovem. O Ježíši, který znovu přijde. Že Kristus je jediným spasitelem. O sobotě a smrti. Král byl hluboce osloven. Tady je moje manželka na levé straně, pak vidíte královnu, krále a mě. Jednu sobotu královna seděla v paláci. Držela si hlavu. Král říká, výsosti, co se děje? A pak řekl, já vím. Ty chceš být se svými lidmi, s adventisty. Věříš jejich pravdě. Dávám ti své svolení, jdi.
Dokážete si představit, když přijela královská limuzína k malé adventní modlitebně a královna vystoupila? Dnes je tato královna pochřtěná. Máte královnu jako svou sestru. Pokud je královna vaší sestrou, co jste tím pádem vy? Jste princezny. Jste princové. Takže když půjdete dnes domů, tak jděte s hlavou vzhůru. Máte za svou sestru královnu. Tady je zajímavá věc. Zcela vpravo je adventní kazatel. Uprostřed je syn královny, princ. A on bude po otci králem. A dnes je adventistou. Byl pokřtěn. Takže budete mít krále za svého bratra. Je to vždy čím dál lepší. Bůh něco koná po celém světě. Ti, kteří budete zítra pokřtěni. Ti, kteří jste byli pokřtěni letos. Ti, kteří budete pokřtěni v budoucnu. Stáváte se součástí božského hnutí, které Bůh vybudoval a je po celém světě. Dovolte mi vás vzít do Nigérie. Ukáži vám fotku zázraku. Velmi zřídka získáte fotografii zázraku. Většinou slyšíte o zázraku. Nevidíte fotku. Ukážu vám fotku zázraku. Dívejte se zblízka. Kázal jsem v Africe každý večer na stadionu. Přišlo 7000 lidí. Tady je něco, co jsem nevěděl. Skupina čarodějů. Uctívačů satana. Přišli na toto místo, aby se modlili. Chtěli na toto místo přivolat satanovo prokletí. Byl nádherný den. Slunce svítilo. Nevěděl jsem, že tu ti čarodějové byli a chtěli přivolat satanovo prokletí. V minutě, kdy jsem šel na stadion, vítr přinesl tyto tmavé mraky. Začalo hřmít a pršet. Lidé sedící na těchto bílých židlích utíkali ze stadionu. Začali se modlit. Ježíši, zastav déšť. Satan začal řvát a vyzýval je. Váš Bůh není mocný. Nemůže zastavit déšť. Bouře se stále blížila. Lidé utíkali. Zničila stadion. Tady je stadion druhý den ráno. Zcela zničen. Vidíte, vítr byl tak silný, že odnesl židle až za stadion. Tady jsou zničené všechny židle. Naprostá pohroma. Podívejte na to plátno. Toto je pryč silná 5 cm. Vítr byl tak silný, že ho protrhl. Roztrhl plátno. Tady jsou vedoucí adventisté, kteří se na to dívají a říkají, co budeme dělat. Je to hrozné, je to naprosto zničené. Následující večer jsem přišel na stadion. Velkou část noci jsem se modlil. A modlil jsem se, Pane,
Zmocni se toho zlého. Pane, včera večer byl stadion zničen. Pracovali jsme celý den, abychom ho dali znovu dohromady. Byl krásný sluneční den. Modlil jsem se, Bože, včera večer byli lidé zmalomyslnění. Bože, vypadá to, že včera večer Satan zvítězil. Ale vím, Bože, že dnes večer uděláš zázrak. Šel jsem na stadion, byl krásný den. Najednou začal foukat vítr. Najednou přišly tmavé mraky. Najednou vypadalo, že stadion bude zničen. Ale stala se ta nejúžasnější věc. Poklekli jsme k modlitbě. Podívejte se na tento čtverec. Roh tady, roh tady, roh tady, roh tady. Dokonalý čtverec. Vznesl se nad stadion. Světlo zazářilo přes ten čtverec. Na stadion nespadla ani jedna kapka deště. A všude kolem stadionu byla strašlivá bouře. Díváte se na zázrak. A lidé volali sláva Bohu. Ježíš je silnější než ten zlý. Ježíš je nejmocnější. A více než 1000 lidí se rozhodlo ke křtu. Boží pravda jde dnes vpřed. Evangelium jde do celého světa. Pokud jste ještě nebyli pokřtěni a učinili jste toto rozhodnutí, slyšíte volání Ježíše. Následujete pravdu jeho slova. Máte bratry a sestry po celém světě. Dnes večer chtěli byste říci Ježíši, tak moc tě miluji. Kamkoliv mě povedeš. Chci tě následovat. Pokud chcete následovat Ježíše, pokud cítíte, že Bůh má hnutí doby konce, pokud milujete Ježíše, milujete Ježíšovu pravdu. Pokud chcete říci, Pane, děkuji ti za tyto bratry a sestry po celém světě, povstaňme všichni a vzdejme za to Bohu slávu. Sláva Bohu za tyto zázraky. Budeme se nyní modlit. Když se dnes budu modlit, toto je naše poslední páteční setkání. Zítra večer budeme mít velký křest. Chci požádat našeho pianistu, aby potichu hrál. Chci se dnes večer modlit. Chci se modlit za tři skupiny lidí. První, pokud jste byli pokřtěni tento rok, chci se za vás speciálně modlit. Chci, abyste přišli sem dopředu a budu se za vás modlit. Pokud jste byli pokřtěni někdy v tomto roce, pokud budete pokřtěni zítra, chci, abyste přišli také dopředu a budu se za vás modlit. Pokud chcete být zítra pokřtěni, anebo budete pokřtěni někdy v průběhu tohoto roku, přijďte tady. Byli jste pokřtěni tento rok? A nebo budete pokřtěni zítra? Přijďte tady přede mě. A nebo ještě nejste docela připraveni, abyste byli pokřtěni. Ale chcete být pokřtěni v budoucnu. Přijďte tady. Přemýšlejte jste o tom, že budete v budoucnu pokřtěni. Možná někteří jste byli pokřtěni, ale odešli jste. Byli jste pokřtěni před mnoha lety.
odešli jste. Chcete odevzdat svůj život Kristu a znovu odevzdat svůj život Kristu. Chci se za vás modlit. A naše sestra přijde a bude zpívat. Při tom, co bude zpívat, pokud se Bůh dotýká vašeho srdce, pokud Bůh k tobě promlouvá, nečekej, neotálej. Co křest znamená? Při tom, co se ponoříme do vody, naše hříchy jsou očištěny. Musíme být dokonalí předtím, než budeme pokřtěni? Vůbec ne. Křest znamená, že přicházíme k Ježíši. Že jí prosíme, aby očistil naše hříchy. Že chceme být noví lidé v Kristu. Že jí chceme následovat. Víme všechno, když jsme pokřtěni? Učíme se celý život. Pokud Bůh k tobě promlouvá, pokud Bůh k tobě mluví během této písně, pokud budete chtít být pokřtěni někdy tento rok, někdy v budoucnosti, nebo pokud jste odešli a potřebujete přijít zpět, jen přijďte sem. A když naše sestra bude zpívat, ti, kteří jste přišli, skloňte své hlavy. Jen skloňte své hlavy a modlete se. Pokud tady máte kamaráda a chcete s ní nebo s ním přijít, možná mají trochu obavy. A pokud chtějí přijít, vezměte je za ruku a přijďte sem. Možná rodiče se svými dětmi, možná manžel a manželka. Jen přijďte, když naše sestra bude zpívat a my se budeme modlit.
Ježíš je naše velká naděje. My tady půjdeme blíže k sobě. Jen přijďte sem a já se za vás budu modlit. Pojďte sem, budeme se modlit. Budu se modlit, aby vás Ježíš nesl ve své náruči. Pokud jste už byli tento rok pokřtěni, budu se modlit, aby vám Bůh pomohl zůstat věrnými. Abyste od něho nikdy neodešli. Pokud plánujete být pokřtěni zítra, budu se modlit, aby ten křest byl nádhernou zkušeností, aby vás Ježíš očistil. Pokud jste odešli, budu se modlit, aby toto byl pro vás život měnící moment. Budu chvilku čekat. Je tu ještě někdo, kdo chce přijít? Slyšíte Boží volání? Otáleli jste? Můžete cítit ten hlas ve svém srdci. Jen přijďte, Bůh vám žehne. Přijďte, ať mohou přijít další. Vnímáte Boží působení v srdci? Víte, že byste měli dát život celé Ježíši? Ale otáleli jste? Jen přijďte. Budeme se modlit. O můj Otče, jaký je to nádherný večer. Viděli jsme Tvé dílo po celém světě. Vnímali jsme působení Ducha Svatého. Tak, jako děláš zázraky kolem světa. Dnes večer je to zázrak. Lidé stojí tady u oltáře. Odevzdávají svůj život Ježíši. Pane, dnes večer se modlím za ty, kteří byli pokřtěni letos. Drž je ve svých rukou. Chraň je, aby byli silnými a věrnými. Pomoz, aby je nic neodvrátilo zpátky. Naplň je Duchem Svatým. Posilni je, aby svědčili druhým. Požehnej zvláště těm, kteří budou pokřtěni zítra. Pane, bude to nádherný den. Chválíme Tě za to. A Pane, modlím se, aby ti, kteří budou zítra pokřtěni, vnímali Tvůj pokoj a Tvou přítomnost a moc. Ať jsou v Ježíši silní. A Otče, jsou tu někteří, kteří odešli. Oni se vracejí. Ať poznají, že Tvé ruce jsou k ním nataženy, aby je objali. Aby Tvůj hlas řekl, že je ti odpuštěno. Ať tento večer proměňuje život. A Pane, pro nás všechny, my, kteří jsme už byli pokřtěni, pomoz, abychom byli silní v Ježíši. A nikdy jsme nepustili jeho ruku. V Kristově jménu. Amen.